Ondro, jak hodnotíš tenhle zápas, který nám utek jenom o kousek? Nevím, jak tenhle ten zápas mám zhodnotit, protože má se hrát 60 minut a my jsme hráli jenom 40 a bohužel ta druhá třetina, ta nám protekla mezi prsty a prohrála zápas. V té první třetině jsme měli skvělý vstup, ten rozdíl mohl být i vyšší. Jo, ta první třetina i ta třetí třetina byla velmi dobrá z naší strany a budu se opakovat, prostě druhá třetina rozhodla. A polevili jsme tam něčem, nebo čím si to vysvětluješ? Nevím, asi nekoncentrovanost, možná, nevím, nedokážu říct. Druhou stranu tam Martin Němčík provedl souboj s Martinem Havelkou, jak se na to stavíš? Jo, fantastický, to od něj my přesně chceme, tadyhle to a krásně se zastal Pitlajze a teď jenom, aby Pitlajz byl v pohodě a jdem dál. Ve třetí třetině si dal gól naděje, třetí náš gól, jak jsi to viděl, tu situaci? Jo, tak tam mě Kuba hezky našel, já jsem tam byl sám a prostě jsem to chtěl pálit z první, protože už delší dobu čekám na ten gól, takže prostě jsem zavřel oči a naštěstí to tam propadlo. Měl jsi v hlavě i to, že chvilku předtím jsi nedal ten samostatný nájezd, že byl jsi trošku pod tlakem. Jo, tak je to každý skoro zápas, co mám nějakou šanci, nebo jedu sám. A mrzí mě to, protože kdybych to dal, je to 4-4 a je to úplně jiný zápas. Ten závěr nám bohužel nevyšel, tam nám chyběl možná větší tlak do brány. A já si myslím, že tlak tam byl slušný, akorát Litvinov perfektně blokoval střely a to jim taky rozhodlo zápas.